Nešmerha druhým střelcem Slávie v dnešním zápase. A tohle je faul Jiřího Gojše. Snaží se ho pomstit ještě Milan Antoš, ale Milan Antoš si zřejmě také naběhl. Uvidíme, jak to dopadne. Milan Antoš je druhým borcem, který zůstal ležet. Každopádně tady je potřeba zákroku lékaře. Tomáš Doležal se tam snaží vytáhnout jazyk. Tady je potřeba, aby zakročilo, aby bylo vidět, aby tam přijel lékař, pokud tam ještě není. Tak tohle je situace, která samozřejmě není nikterak příjemná. Jednou se na to podíváme. Koho se tam jednalo? To byl tvrdý náraz Jiřího Gojše. Já se omlouvám, já tam nevěděl jsem přesně to číslo hráče, který to byl, ale tady je to asi jedno, ať už to byl kdokoliv, tak samozřejmě tady je třeba, aby tenhle hráč byl samozřejmě v pořádku. Musíme se na to podívat ještě jednou. Možná to bude Jiří Doležal, 71, to možná zřejmě měla být. No a bratr Tomáše Doležala, tak proto je tam i ta... tam vidíte Tomáše Doležala, který se nad ním sklání, a proto tam byla ta pomoc z jeho strany tak rychlá. A u Tomáše Doležala je i vidět... že i na něm se to samozřejmě podepsalo, tady tohle. Že nikdo by určitě nechtěl vidět svého bratra v takovéto pozici. A já až teda říci, že hráči, kteří jezdili kolem Doležala, nikdo se vlastně nevěnoval tomu, co se mu děje nebo neděje. Všichni se snažili nahrát Jiřího Gojše na ten zákrok a vůbec nikdo nereflektoval tomu, že jim tam leží spoluhráč. Každopádně tady je potřeba, samozřejmě, když jde o rodinu, tak je nemůžeme zmínit to, že Doležal by určitě pomohl i někomu jinému, ale tady patří velké uznání také Tomáši Doležalovi za to, co předvedl v této situaci a jak se v té situaci postavil. Zigoviš samozřejmě vykasoval 5minutový trest do konce zápasu. Nevíme, jestli tam byl zapadlý jazyk, nebo nevíme, co tam bylo.